Ahoj lidi, tady Martin a já vás vítám dnes u prvního videa z hororové hry Five Nights at Freddy's 1. Doufám, že se vám video bude líbit, pokud by bylo třeba, tak můžu ještě natočit, mám dvojku. A zjistíte si, když taky si nevíte, co to je za hru, ale předpokládám, že většina z vás určitě ví a jdeme na to. Dobrý den, dámy a pánové. Samozřejmě to je svýho asistenta, Mastera Matěje. A jdeme hrát. Moc toho? Takže už jsi začal, jo? No, moc toho sice nevidíte, ale... Počkat, jo, to je lepší trochu, ale jinak se... Ale moc to nejde. To už mi vážně uběhly 2%. Co 3, no? Tady ty první jdeš pryč. Ale ty 2 noci dáš. Všim si z jednoho rozdílu, u tady těch dvou na rozdíl od Bonnieho. Ne. Ne. Všim si, že nemá obočí. Kdo má Freddy? Freddy ho má. Akorát tam není teďka pořádně vidět. Tady. A všim si z toho, že Bonnie nemá obočí. Já se toho taky vůbec nevšim. To je jedno. Já mám ještě jaký má kdo obočí. Tam se ukazuju jenom tady ty naše 3 hnusáčky. Oni to nejsou úplně hnusáci, ale hnusák je ten, za koho hrajem. Spíš. To vidíte dobře, když to nevidíte úplně trošku slumem. Chci vůbec něco dít. Já jsem teda ještě ani jednou nezažil, aby mu nešel Foxy, musím říct. Slyšíte to? Martine, No. nechci ti do ničeho kecat, jo? Ale ani jeden nikam ještě není a ty už máš 75%. Co to nevadí. Správně se to zavpal. Foxy, drž hubu. Nejsi strašidelnej. No vlastně, když já mám co říkat. No, když tě párkrát dostal. Nebo on se docela po tobě šel, ne? Hodně. Víte, co mi je dostalo? Co? Že po mně šel Bonnie a Foxy zároveň. Jo. Bonnie zmizel. Tak já jsem otevřel dveře a najednou Foxy, tyhle. Ty nemáš vidět Foxy ve dveřích, že jo? Ne. A podle mě čevo dřív otevřeš, tak ty na tebe vletí, si myslím. Dřív otevřeš, jo? Jo. Než odejde. Jak máš poznat, kdo na tebe vybavte, tyhle. To by bylo hustý. Kdyby on už odešel, on by byl tady na té kameře, jak by šel, tak by se otočil a šel by po tobě zasne. Děkuji. A já to věděl. Mně to přišlo divný, že jsou už 2 a že ještě nikdo nevystartoval. No tak koukám, že když vystartoval, tak se docela slušně pohnul. Ahoj. Hnusáku. Je tady endoskeleton. To si nevšiml někdy. Zůstaň tady. Mohu už ušetřit.
I 2 tady. Foxy. No v první noci ještě nejde. Pak si máš dělat den dam dam dam. Slyšíš? No. Už zase. Dam dam didi dam dam. Já jenom zavřu dveře. Jenom jsem nevletěl nějaký Master Foxák. Tak hotovo. Nazdar. Nejradši potom, co jsem viděl tu video, tak bych tě nechal nejradši mě zabít, ale když to hra, tak to neudělal. Ahoj. Já nechápu, jak když vidí Čiku tady, tak jak jí může začít říkat kachnička. Ten jako No, tak vypadá. no zubák jako takový má, ale vypadá stejně spíš jako kuře, ne jako kachna. Vypadá jako kachna. Drž už hubu. On toho nenechá. Jsou 4. To mi vydrží ta baterka. To je nejlepší taktika, co můžete dělat. Pokud vám nezmizí Freddy. Šetři. A podle všeho se v žádném díle Golden Freddyho nedá zbavit. Nedá. Nevím jak teda ve 3 a ve 4. Ve 3 je prý podle všeho taky. A ve 3 očividně to vypadá, že nic neudělá. Byl jsi někdy ve 40? V 4. noci? No. Nebyl. Tam něco vaří. A ve 3 jo ne. No jasně. Kde je? Kdo? Kde je ten vyžraný král? Tady je. A to vyžraný kuře tady. Kam to si mi se zdalo, nebo ten Bonnie. To tady vypadá jak Freddy. Jo. No tak trošku ale tady vypadá, že on je pořád. Připadá. A vypadá, jako kdyby byl otočený. Ajajaj, tak ten už bude blízko. Ten je super blíž. Už je u nás. Já to věděl, já jsem slyšel točit nějaký běh. Jako kdyby prostě Slyšel. kroky. Já budu šetřit. A ve 2 můžeš do kuchyně. Ne. Tam kuchyně už pak myslím ani není. Tak co? Já Už tam není. To je v pohodě. Tam vaří nějakou vyžranou pizzu. Druhou noc se už nestihneme, překvapivě docela. Nečekám, Ale tu ještě tu jednu noc stihnem. Víš, co se mi jednou stalo? Co? Já jsem měl asi 0% a stihl jsem to do druhé noci. Jo? Jo, je tak na kale. Hele, to tady jsem si někde všude tady mají taky. Relax. Nej, Don't run, don't. to jsem slyšel. Já taky. A to je stejně jedno, už stejně končím. Možná v kuchyni. 6%, kámo. Ale to Co bylo tam i... dělá? Ale já jsem asi slyšel jaký nějaký kroky prostě. Co tam dělá? Vypni to. Zdalo se mi to, nemusím tam něco viděl hejbat. Buď to je fakt ta součást té hry, nebo já mám halušky. To je stejně už jak s tím Lenovem. Dámy a pánové, ono to vypadá, že to je lehký, jo. Ale jako je to fakt děsné. Někdy. Ale stejně si myslím, když nepočítám ve Five Nights at Freddy's to s tou maskou, 2, tak si myslím, že je ale stejně lehčí. 2 je lehčí, jo. Myslím si, že je. A 3 je asi nejtěžší.
Tak my chceme, aby jsme stihli aspoň ještě jednou tu noc, tak my nám to stopneme a vrátíme se, až budou 2 ráno. Tak jsme tu zpět. OK. Nevím, jestli jste slyšeli, jak jsme to říkali, ale uběhlo ani ne minuta a už zmizela Chica. Kde je ten? Jo, tady je králík. Foxy A ještě ty ne. už drž fakt hubu. Furt tam je. Všechno s Golden Freddym to vypadá. Hvězda, no. Někdo u tebe? Náhodou? Kde? Tady. Tam není. To je tady někde. Jo, ale už tam fakt není. Lekli jste se? Já pochybuju. No pak tu rychle hru okoukáš, že jsi furt dobrá, ale pak už se asi nebojíš. Furt tam je. To poznáte prostě podle těch světel. Čau! Co? Jsem otočil na nás. Jo? No? To má takhle není. A já. Byl tady někde už. Jo, na 40. Už je pryč. A ono už ta druhá noc už je pak těžká. Co? Tam je? OK, už jsou 3 hodiny. Tam není. Tady je. Oj. Pavel, když jsme to hráli u tebe, tak jsme si vůbec nevšimli. Jo. Vy ji asi nevidíte, ale možná jo. Určitě. Já vám to dal blbě. Teď si to... Asi ji nevidíte, no. Já mám to držet. Jo, drž to radši, to bylo lepší. Nikdo? Super. Vidíte, tady je. Moc Asi nevidíte. To je jedno. Let's eat. A co Foxy? Ještě ne? Škoda, už teď půjde. To se divím. Kde je ten bastard? Tady sami dochází energie. Pravdu řek. No, musíš šetřit. Já vypnu kamery. Budu furt takhle, protože teďka ještě po mě stejně jde Foxy, takže to je jedno. A radši já čekám Foxy stejně. Takže by ne? Že by už chodil teď na koledu? Dejte mi koledu, nebo vám hákem nohy uřežu. Jo, a to jsme chtěli říct. Doufáme, že jste si Velikonoce užili. Že jste prošupali všechny holky, co znáte. Dá se mi to, nebo se trošku pootevřel? Takže už je u nás, jo. Kde ta čikice? Kámo. Tady jsem na té kamaře ještě neviděl. Bonnie a ten... Chica. Já jsem zase něco slyšel, nějaký krok. Kde je Foxy? Tady je. Její taktika na... Počkej, ukaží. Aha, už tady. Už tam není. To bylo rychlý. Počkej. No, na druhou stranu zase Bonnie. Doslova na druhou stranu. Doufám, že to slyšíte. Už v druhé noci? Tak ale Bonnie fakt rychle vypad. Já nevím, jestli to mám nechat otevřený nebo ne. Martine, šetři hodně. Já vím. Nekoukejte na kamery. Chvíli. Aha, čika jsem. Kámo, vypni to. 12% to mi nebude stačit. To stihneš. To nestihnu. Už je 5. My jsme to asi ukončili. No bohužel, no, ale jinak už by se nám tady to video... A nebo vyšlo. možná do těch 6. To ne. Doufám, byste si video užili a ahoj. Ahoj.